Už se nám to nahrává. Krásný večer s tématem, nebo vlastně s tímhle krátkým zoomem pro zájemce o jeden z posledních mých dvou letošních foundation tréninků. Jeden z nich proběhne v Česku, druhý proběhne na Slovensku. Oba dva proběhnou v říjnu / oktobri. A jeden z nich je v Praze. Je to ahoj, Renčo. Je to ahojky. Je to na okraji Prahy a druhý proběhne v Nitře a je to zase na okraji Nitry, není to v centru. Na oba dva ty tréninky máme pronajaté sály, hotelové sály. Jeden z nich je používaný víceméně jenom na eventy. Ten hotel je teď pronajímaný čistě na podobné akce. To je ten pražský, ten se jmenuje Hotel Modrá, chtěla jsem říct Svoboda, ale je to Stodola. A ten hotel v Nitře je hotel Fraňo, tam jsem byla v roce 2020 v listopadu, v novembri, kdy byli tak zlatí, že si to riskli, přestože se nesmělo vůbec scházet, tak nás tam nechali. Takže já mám velice hezké vzpomínky na ten hotel, protože jsme tam byli za hlubokého covidu. Taky to tenkrát domloval Peter Adamčík, který bude i teď jeden z organizátorů toho slovenského tréninku. A obojí je to takové za městem, takže se tam dají krásně, krásně na procházky a nejsme prostě v centru. Otázek úplně předem není moc. Jeden z dotazů, který přišel, nevím, jestli jsem řekla data, od 5. do 8. v Praze, od 21. do 24. v Nitře. A jeden z dotazů, který přišel, je na obsah tréninku, ale já bych možná nejdřív se zeptala, jestli Renča nebo Renča chtějí něco říct Foundation a k tomu, jak vlastně to prožili oni, nebo co jim Foundation dala. Oni už mají za sebou obě dvě několik Foundation tréninku a já ztrácím přehled, jak je toho tolik. Která chcete něco říct? Která chcete první? První. Renče, že? Akorát si musíš zapnout zvuk. Funguje to? Já, dobrý večer. Já si myslela, že druhá Renča, ale v pohodě. Já jsem si taky myslela, ale Renče, musíš zprovoznit ten zvuk. Tak povídej. No, já musím říct, že jsem jakože Foundation v mém životě udělala zásadní změnu. Já jsem v podstatě několik let se zabývala osobním rozvojem a nic prostě nebylo tak rychle, tak účinné a tak trvalé. Jako prostě to, co jsem se naučila jako na foundation a ty změny, ke kterým tam došlo, tak prostě toho nešlo si nevšimnout, jak po těle, tak vlastně uvnitř. Jakože často to chodívalo u mě tak, že jsem si toho vždycky všimla jenom já a tak nějak jako někdo si jako, že jako někam jezdím nebo navštěvuju nějaké kurzy, ale tady to bylo fakt viditelné. Že fakt už po těch 4 dnech prostě došlo ke změně. No a pak to odstartovalo další moji jakoby změnovou akci změn. Já si myslím, že velká část té změny na té první foundation, obrovská část té změny, která proběhla na té první foundation, byla, že jsme vykopali z tvého systému entity, které tam dělali celkem paseku, takže to v podstatě asi nešlo nepoznat, že jako ta proměna byla velká, protože ty jsi naraz začala mít jasno. A ty jsi vlastně podnikala vždycky, že? A jela vlastně za sebe vždycky, ale naraz měla jsi vlastně mnohem víc energie pro to, co ty chceš. Tak Ano, to když jsem si začala proč to zní vybírat pro na mě? sebe. No. Hlavně jako i po zdravotní stránce musím říct, protože já jsem víceméně, mě můj zdravotní stav dotlačil v podstatě tak silně ke zdi, že jsem prostě musela si začít vybírat, jinak bych skončila neúplně dobře, takže mě to prostě první, dneska je to rok, co mám bars, kurz. Aha. V podstatě proto jsem si tak rychle vybírala, protože ten tlak na to tělo byl tak obrovský a já jsem to už nechtěla zažívat. Takže prostě jsem si fakt tak vybírala za sebou a jako prostě úplně největší změna v mém životě. Prostě nikdy nedošlo
takovéto změně, jako při absolvování první foundation. No, tady je, jakož Následující další, že? Tohle je i obrovská vděčnost moje za ty prostředky Accessu a za prozíravost Garyho, který má do spoustu věcí tak jiný vhled, než jak se na to díváme v téhle realitě, takže pro mě to je taky radost vlastně se zabývat touhle modalitou a facilitovat to, protože kdo by byl řekl, že vyčistíme entity a uvolní se zdravotní stav a celá situace s tělem, že to zní nelogicky, ale přitom už jsem to viděla stát se tolikrát a v tom případě to třeba byl obrovský skok i na psychice, ale u tebe i na těle. Teď jsem dostala obrovské komplimenty, když jsem byla v Praze od doktora Matise, že mám velice pohledný tým. Několikrát si to neodpustila. Oni mají obě dvě tak krásné těla. Čo, chceš taky k tomu něco ještě říct? Než já to nechci natahovat. To tě No, jde mě no. Slyšet? Mám zaplý mikrofon? Jde slyšet, jo. Jo. Dobré, super. No, tak co já k tomu chci říct, jako já si díky první foundation, jsem vlastně ani jsem to byla taková jako spíš celá vzrušená vnitřně, neviděla jsem úplně, co od toho čekat, ale co mě jako po první foundation, která byla vlastně v loni v květnu, já jsem si to dala ke 40. Tak jako co mě obrovsky jako dalo spoustu možnosti právě ty access nástroje a vůbec přesně, jak vzpomněla z ty uhly Garyho, jo, jak se na to můžeme dívat a co dalšího můžeme začít používat pro nás jako samotné, ale protože já už jsem v té době dělala jako sezení s lidma terapie, tak vlastně další možnosti, jak jako facilitovat a jako i ty možnosti s těma entitama, jo, a hlavně i ta síla jako té tvé facilitace a to fakt jako tě vidět v akci, jo, prostě to bylo jako wow, co dalšího je tady ještě možné. Co si může vybrat sama, že? No. Rachel, můžu se tě zeptat osobně, no. No. Protože někteří účastníci mají problém s tím na foundation našetřit a ty máš 4, potažmo 6 dětí, jak na to našetřila? No, prostě jsem si to vybrala. Jo, jako pro mě to teda byla silná volba, protože tenkrát v té době ještě, jako bych řekla, že jako finančně se dařilo, ale tím, že jako na to finančně jsem tak nějak sama ještě zatím, jako že tak prostě to byla jasná volba. Já jsem si to vybrala, že na 40 a prostě jsem řekla, jdu, jako já si to dovolím, i když vím, že bych mohla ty peníze jako že uložit do dalších záležitostí, ale jako já jsem si to prostě dovolila. To bylo prostě pro mě jako docela zásadní, jako jo, si dovolit. Pro mě taky to úplně první foundation, které jsem se kdy účastnila, tak vlastně já jsem finančně, jsme na tom jako rodina nebyli dobře, ale vytvořila jsem to vlastně sezeníma BARS, ničím jiným sezeníma BARS a organizování tréninku pro druhé, tenkrát jsem ještě sama ani nebyla facilitátorka. Našetřila jsem si na to a vybrala jsem si to, tak jak to říkáš ty, prostě jsme si to vybrali. Peníze, ne peníze, jako vesmír se přizpůsobí, že? No, to jsem chtěla vědět. No, jako přesně tak a mě hlavně, jak bych řekla, že i vlastně díky foundation, což byla jsem jako vždycky tak nějak asi tušila, že jo, protože vždycky oni říkají, že Grinch, ta všechno zvládne, ta vždycky ta prostě si poradí a tak, ale mě vlastně na foundation až došlo, že jsem tam pořád ještě někde měla takové to, ale jako, že musím být taková, protože oni tak o mě to říkali a pro mě bylo jako velice zásadní to, že jsi říkala, a oni to tobě říkali, nebo si byli vědomi toho, že ty opravdu jako seš taková. A to bylo tak, kdy já jsem se teprve fakt až jako nějak skutečně dostala jako do toho aha, vědomí toho, že fakt jako by já jsem ta síla, to ten tvůrce mého života a potom se i ta má finanční stránka, kdy jakoby jsem se více otevřela i té hojnosti a té, jako v té své síle, tak začala měnit v mém životě, jo. A to jako se taky otočilo hodně po foundation. Tam mi fakt prostě spoustu věcí došlo, jo, a ono to jako pak ještě po foundation se skládá, že prostě to není jenom, že během 4 dnů, ale pak najednou se to začíná měnit a ukazovat a docházet nám v té realitě běžné, jo, co můžeme vybírat a vlastně tam dávat i ty nástroje, které přichází z foundation, což jsou jakože dalším úžasným stupinkem v tom našem prostě na té naší cestě, že to je prostě pecka, no.
ukazuje se to přesně tak, v tom životě se to prostě projeví a ta investice je do toho, aby se to projevilo, ne do toho užít si 3,5 dne, ale investice je opravdu do změny života, do toho mít to jinak. A já si pamatuju, že to u mě nebylo jinak a pro mě to bylo velice, jako tady se říká v Holandsku spanent, a nevím, jak by se to přeložilo do češtiny, napínavé, tak, napínavá volba, jako a tolik peněz za sebe, však mám dvě malé děti a však na to nemáme a bla, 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 bla. Všechno se změnilo po té první foundation. A s mým tělem nastala taky obrovská změna. To nebudeme teďka řešit, nebudeme se teďka bavit do detailu. No, takže ty oblasti, někdo se ptal na obsah toho tréninku, oblasti vlastně, které probíráme a doplňte mě, kdybych na něco zapomněla, je každopádně tělo a zdraví, vztahy, což se týká i rodiny, komunikace, osobních vztahů jako partnerských. Můžeme zabrousit na téma sexu, pokud o tom budou otázky. To téma z Foundation Manuálu nedávno vypadlo, ale já se k němu ráda vracím, když to někoho zajímá. Z dalších témat je tam komunikace s entitami. Pak tam máme, co tam máme dalšího? Peníze samozřejmě a tvorba, spousta kapitol ohledně tvorby. Pak takové záležitosti, jako je manipulace, jako je kontrola, jako je oběť a podobné mentality, se kterými máme co dočinění. Jak se k tomu stavět, když to na nás někdo zkouší, jak tomu nebýt ve vleku. A dvě z kapitol, které jsou zásadní ve Foundation a které jsou v ní už dlouho, jsou distrakční implantáty, což je jedna záležitost, kterou se nesmírně brzdíme v tvorbě. A 10 klíčů ke svobodě, což je 10 prostředků, které když je budeme dodržovat, tak se v životě naprosto osvobodíme. A pak tam máme, o komunikaci jsem vlastně mluvila, máme tam kapitolu o tom, jak můžeme komunikovat energeticky na bázi energie, jak se to ukazuje v kontaktu s ostatními. Máme tam tělesný proces, úplně, úplně nový, nebo úplně nový od dubna, nový, který je ve Foundation nový. A každý den budeme dělat tělesný proces, anebo bars. Máme tam jedenkrát za ty 3,5 dne tam máme cvičení doktora Dana Heera, kterému se říká ESC, ESC, Synthesis of Communion, energetická syntéza společenství, což je jeho facilitace verbální, při které vnímáte taky energetické změny. Nevím, co tam máme ještě dalšího. No, pak jsou tam ještě takové ty nástroje, jako že čísla, toky energetické, což bych řekla, že jako já taky velice jako často používám. Jo, Já v to životě. zahrnu pod tvorbu, já to používám Jo, právě pod jasně. tvorbě, Jo. no, ale je to taky kapitola, která je prudce použitelná. No. No, já se moc těším samozřejmě, jako těším se vždycky na každý trénink. Co jsme neřekli, další dotazy byly ohledně ubytování a stravování. Takže ubytování si zařizuje každý zvlášť. Pokud by někdo stál o ubytování Praze, tak máme ještě jeden pokoj, který bude velice rychle pryč. Takže pokud chcete do Prahy, ať už jste teďka na Zoomu nebo se budete dívat na záznam, tak nám dejte vědět bleskově, co nejdřív, protože ten vám můžeme zamluvit anebo ho musíme pustit. Takže to je Praha. Vnitra vím, že v tom hotelu Fraňo mají pokojů dostatek a že v pohodě je možné se tam ubytovat. Ceny já neznám, ale vím, že tam byli příjemní a vstřícní, když jsme tam byli v tom roce 2020, proto jsme volili vlastně okamžitě stejné místo. Stravování probíhá vnitra to bude formou obědu přímo v tom hotelu a v Praze uvidíme, tam jsme našli restaurace v okolí, do kterých se budeme, si myslím, procházkou vypravovat každý den. A nebo je možné si objednat. I to jsme dělali, že když jsme byli teďka v Praze, že někteří si objednávali obědy. Přesto, jak se to jmenuje, dáme jídlo. Jídlo. No, jich je více, no.
Máme Jo, jídlo, jsme a takové jako. každopádně čas na obědy tam je a hlady nebudeme. Druhá věc je ta, že těla nemají vždycky obrovský hlad a během tady té energetické změny se často přeskládávají, takže ne vždycky mají chuť na obrovské porce třeba. Nevím, co jsem ještě neřekla. Investice do těch kurzů je na mých webových stránkách. Novinka Accessu je, já jsem vždycky předem říkala, že je možné mi dát vědět, pokud chcete platit po částech a domluvit se mnou na splátky. A Access Consciousness tuhle možnost zrušil pro všechny facilitátory, takže ta možnost už není ta možnost ani na bars tréninky, ani na foundation tréninky, ani na žádné jiné tréninky v rámci Accessu. Ty podmínky jsou samozřejmě dané společnosti Access Consciousness a tam, kde je to prostě pro naši licenci rozhodující, tak my je dodržujeme. A co možné je, a co Access Consciousness pořád povoluje samozřejmě, je začít si, pokud víte, že se chcete účastnit Foundation, což teď už do října, do oktobra asi nestihnete, ale pokud víte, že se chcete účastnit Foundation, je pro vás ta částka vysoká, tak si můžete začít šetřit peníze s tím facilitátorem, abyste měli do Foundation celou tu částku. Ať už se to týká bars tréninku u někoho, kdo je s tím v pohodě, anebo já tu možnost taky umožňuju, když někdo ví, že ty peníze utratí, pokud je nepošle okamžitě na patřičný účet, tak je to možné domluvit se na tom takhle. Každopádně teď ta možnost rozložit si cenu neexistuje a neexistuje už ani do budoucna. A proč neexistuje, je zřejmě to, že se Access Consciousness dozvěděl o tom, že spousta facilitátorů nedodržuje ceny, nebo mají spoustu účastníků, kteří potom tu foundation nedoplatí, což mně se nikdy nestalo, ale chápu, že to prostě může změnit prostě tady tyhle předpisy a nastavení, takže to je novinka. Co bychom ještě mohli říct, co jsem nezmínila? Tohle byly ceny a investice. Pro mě to byla asi nejlepší investice v mém životě. Investice, kterou jsem udělala. Jako bylo to pro mě napínavé, ale už nikdy jsem se necítila tak nízko energeticky, jako v té době vlastně, než jsem poznala Access Consciousness a než jsem zjistila, co všechno. Jsem v životě dělala mnohem složitější, než to může být, anebo než by to být mělo. A moje vděčnost za Garyho je obrovská za to, že nashromáždil tady tyhle prostředky a že se neustále Access vyvíjí, neustále mění, ale i za to, že prostě to, co dává smysl, zůstává součástí toho tréninku a mění to naši realitu obrovským způsobem. No. Já jestli můžu ještě k těm financím. Já jsem Určitě. to měla úplně stejně. Měla jsem to tak, že jsem ty finance na to měla, ale prostě jsem si to jakože nedovolila. No a až jsem si to dovolila a vlastně jsem to absolvovala, tak jsem si prostě v ten čtvrtý den řekla, že je to ještě málo, že to všechno, co jsem tam obdržela, tak má daleko větší hodnotu pro mě. Tohle jsem slyšela víckrát, už vlastně od druhé, ne na té první foundation, si nepamatuju, ale už od druhé foundation, co jsem v roce 2018 odfacilitovala v Brně, se mi tohle vrátilo jako jedna ze zpětných vazeb, že hodnota tréninku byla mnohonásobně vyšší, než to, co jedna účastnice psala, než to, co si odnesla, což se mi v Holandsku nestalo, Holanděni nemají tento úhel pohledu. Ale je fajn vlastně to i uznat, že protože ta změna, když jsme ochotní to přijmout a jsme ochotní do toho investovat, tak ta změna je o to větší, než když prostě se tomu bráníme a díváme se na to čistě kognitivně z hlavy a nejsme vlastně ochotní vidět ten energetický skok, který zatím může být. No, těším se na obě dvě ty akce.
Pokud jsme něco nezmínili, tak nám dejte vědět. V Praze bude Renča a Renča na Foundation a vnitře bude Renča a Peter. Petrovi jsem nedávala vědět ani, že děláme tenhle Zoom, protože ten to má on je tuším dokonce na dovolené psal. Aspoň jsem viděla i fotky nějaké na jeho facebookovém profilu, takže to je asi teď. A no, ale jakmile budeme mít kurz, tak on se nám bude věnovat. Takže na to se taky těším samozřejmě. Na to se asi těšíme všichni. Z Petra se od té foundation, co jsem tam dělala v roce 2020, stal DJ. To vůbec ani nevěděl, že má tu schopnost. A dneska jsem viděla na YouTube nějakou jeho novou skladbu. No, jsem zvědavá, co všechno se dozvíme, co je u něj nového, protože jednak se z něj stal rybář, takže na Facebooku má samé fotky s obrovskými rybama. A pak DJ, takže tam taky nastaly nějaké změny. Uvidíme, co dalšího se dozvíme. No dobře, doufejme, že jsme řekli všecko. Neřekla jsem, že ten trénink je každý den od 10 do 6 s hodinu a půl minimálně přestávkou na oběd, s dalšími přestávkama, když si budeme chtít dát čaj nebo kafe nebo nějaké občerstvení. A ten poslední den je od 10 do 1 hodiny. To všechno je v těch e-mailech, které jsme posílali s informacemi. Pokud někdo ten trénink ještě zvažujete a zatím nejste přihlášeni na ten trénink a byli jste přihlášeni jenom tady na ten informační Zoom, tak se nám ozvěte, co se Prahy týká, raději co nejdřív, na Nitru ještě čas. A ať to můžeme domluvit s tím hotelem, kolik čeho po nich chceme, co se týká občerstvení a podobných záležitostí, protože to je větší hotel, který to po nás chce vědět dostatečně dopředu, tak abychom se potom nedostávali s nimi do nějakých zvláštních situací. No, já se budu těšit. Díky, že jste u toho byli a díky Renče a Renči. A spěchám na Zoom o čase. Království nás, pokud jste na něj přihlášení, tak ten začíná v 9 hodin, takže já jdu nažhavit další Zoom. A nahrávky tady tohohle pošlu potom až kolem 10. hodiny s těmi dalšími nahrávkami na jiné e-maily. Krásný večer, papa. Díky. Ahoj, dobrou noc. Ahoj. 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 Ahoj.